Čau, vítám vás u tohoto měsíčního vlogu. Já vím, dal jsem se od měsíční vlogu tak nějak pauzu. Dneska začínáme zase balíčkem, jako vždy, to musí být prostě klasika. Já tolik nenakupuju, jenom to tak vypadá. Co jsem si dal pauzu, to vám dneska řeknu. Je to vlastně kvůli tomu, že jsem tak nějak trošku vyhořel, ale už jsem zpátky, teď jsem si zařídil jedno místo, kam budu docházet. A budu tam odsaď stříhat videa, protože mi přijde, že tak budu líp produktivní. Uvidíme. Jdeme se tam rozbalit balíček. A tak. Kámo, Zalando, měl bych dostat spolupráce. Kámo, ale byl by to flex. Mít spolupráce se Zalandem. OK. Já jsem si koupil džíny, ty vole, tady tohle je. Jsou to úplně stejný, jako mám teď na sobě. Jo, prostě baggy. A já jsem si koupil ještě šedý, protože když se tyhle perou, tak co budu nosit? Další baggy. A koupil jsem si o číslo větší, jsou tohle 40, tohle jsou 38. A jdeme si je zkusit. Vypadají dost dobře, ok, jako docela styl, docela se mi líbí, jo. Jsou takový jako trošku jiný než jsou tyhle, mají jiný ten povrch. Já si jedu oblíct a uvidíme, jaký budou. 3, 2, 1, no. Já myslím, že docela dobrý, docela se mi líbí, jsou takový dost můj styl. Já teda upřímně třeba černý jsem si chtěl kupovat, ale černý by se ke mně tolik podle mě nehodily a tyhle ty šedý jsou dost v pohodě. Ještě jsem se teda neviděl, ale zatím se mi docela líbí. Já teda upřímně asi víc mám radši tyhle ty, prostě ty modrý, protože prostě džiny pro mě mají být modrý, já nevím, prostě mám modrý vibe. Já se vám zase ozvu, budu se snažit vlogovat teda víc než normálně, ale uvidíme. Vidíme se. Čau, vítám vás zase další den u vlogu, máme 5.10. A chtěl jsem vám jenom říct, že včera jsem byl poprvé v technické knihovně, určitě to budovu znáte, byla to budova roku, nevím jakýho roku, ale určitě to byla budova roku. A přihlásil jsem se tam, že tam budu docházet. A ne, nebudu si tam číst knížky, to se nebojte, knížky pořád nemám rád. Ale budu tam chodit s počítačem a budu tam chodit stříhat, protože i teď jsem chtěl jít stříhat nějaký video. Nechce se mi prostě, takže jsem zjistil, že pro mě bude dobrý třeba po škole, v pátek třeba, tak dojíždět právě do toho muzea. Teda muzea, do knihovny, kde se můžu soustředit jenom na to stříhání. Včera jsem dokonce tak nějak ani moc nevnímal čas a stříhal jsem 2 hodiny v kuse, což se mi asi nikdy nestalo. A jel jsem fakt jako docela rychle, už jsem za půlkou toho videa, mám ho dostříhaný. V tom, kolik práce to video dá, tak jsem tak v půlce, protože ještě tam dodám nějaký hudbu tam dodám, dodám tam nějaký efekty, fotky, všechno možný. Takže jsme tak v půlce celý práce, takže nejspíš tam půjdu zítra ještě se zašít, ať dodělám aspoň to video. Dneska bych chtěl tady doma aspoň udělat nový banner na YouTube a náhledovku toho videa, protože si moc netroufám dělat tu náhledovku tam, protože tam chodí dost designérů, co jsem nakoukal, všichni jsou tam na tabletech a kreslí si něco, nebo dělají nějaký design, tak jsem si úplně nechtěl troufat tam dělat grafiku skrz Canvu, no, takže to udělám asi radši doma. Zítra tam teda asi na další 2 hodinky půjdu a tak. Jinak pokud byste se ptali, tak z nějakého důvodu mě to stálo 25 korun na půl roku, což je jako úplně super cena. Mělo to stát 50 na půl roku a 100 na rok je to, takže to je super. Zatím jsem si to předplatil jenom na půl roku, abych věděl,
jestli tam budu dojíždět, jestli na to budu mít čas, jestli mě to bude bavit. Nechtěl jsem to dávat rovnou na rok, i když ta stovka by se jako ztratila, ale měl jsem to za 25 korun a to mi přijde jako skvělá cena na to, jak hezký prostor to je. Tady někde máte fotky, je to fakt krásný místo. Je to takový hustý, jak tam vlastně spoustu lidí pracuje jakoby najednou, ale dělají úplně jiné věci. Jako já třeba tam stříhám, teď jsem tam viděl nějaký kluky, který tam dělali nějaký programy, programovali tam. Pak za mnou seděl nějaký pán, který reálně probíral úplně všechno, až od Minecraftu až po fotbal. Takže jako ono, je to dost zajímavý, je to určitě něco, co mě bude bavit. A to místo je fakt pěkný, takže mě to i bude motivovat, abych viděl znova to místo. Je to na Davidský, což je docela v pohodě lokace. Je to nějaká asi půl hoďka až hoďka dojíždění jak ze školy, tak z domova. Mně to asi nevadí, já rád jakoby jezdím MHDčkem a jako nemám nějaký problém s tím a můžu aspoň poslouchat podcasty cestou tam. Ale co vám chci říct, já jsem strašná fangirl Pam Rabbit, prostě kámo, já ji strašně cením jako tvůrkyni a myslím, že to bylo včera, jo. Včera vydala novej song, je to To bude hard, se to jmenuje podle mě. A je to dost dobrá písnička, takže pokud hledáte nějakou novou písničku, můžete si ji poslechnout, protože reálně, já jsem to i dával do storyčka, že vlastně se nedá moc soustředit, když máš Pam Rabbit ve sluchátkách, protože mě prostě strašně baví její muzika a tak, takže tohle jsem vám tady chtěl jenom říct, běžte si to rozhodně poslechnout, je to fakt dobrý. Jo, my se posouváme dál v tomhle říjnovém vlogu. Já se omlouvám, já nevím proč, máte taky někdo to, že si pletete říjen se srpnem, protože mě z toho tenhle ten rok prostě stává. Já řeknu srpen, ale myslím říjen. A když řeknu říjen, tak myslím srpen. A pak se to musím prostě opravovat. Napište mi, jestli to máte třeba takhle jako s nějakým jiným měsícem. Dobrý, už vás nebudu zdržovat, jdeme dál ve vlogu. Vy už asi víte, co tohle ten záběr znamená. Ano, mám tu další balíček. Jdu se slíct a hned vám ukážu, co to je. Je to trošku větší balíček, je v tom jedna věc. A tohle byl dost spontánní nákup, takže ještě uvidíme, jestli to náhodou nevrátím, ale doufám, že se mi to bude líbit. Je to trošku dražší věc. Zase Zalando, kámo. Jako, já mám Zalando rád, ale teda jako tohle jsem úplně nečekal, že mi přijde, ale to nejspíš je chyba doručovací služby. Buřka taká. Dokonce tady mám i nálepku nedoručeno, ale mám to tady. Kámo, jako uvidíme, no. Počkej. OK. Jdem to otevřít. A OK. Tyba, to je fakt až takhle velký. Jsem si schválně vzal L-ko, je to zase z Beršky, protože prostě Beršku máme rádi. No, jo. Je to takováhle bunda, kámo, je kožená. A zatím ty vole, zatím to vypadá dost v pohodě. Říkám, abych si měl udělat nějaký setup na tohle otvírání balíčku. Hlavně bych si měl vzít mikrofon, no, protože ten jakoby jsem se nevzal a ten zvuk musí být příšerný. Tak uvidíme kam, OK. OK, hned z toho všechny ty věci opadaly. Ty krásu jako vypadá mega dobře. A hlavně já teda jako se přiznám, já moc hnědý věci nenosím, tak jsem to chtěl zkusit. Jak to bude vypadat? Vypadá fakt dobře, kámo. Prostě takováhle bundička Motorsport, kámo, sleduje F1, takže teoreticky bych měl mít právo nosit tuhle koženou bundu. Je trochu dražší, ale zase kožený bundy celkově jsou drahý. A tohle je umělá kůže a já si to jdu poprvé zkusit. OK. Jako je to velký, ale já mám rád oversize věci. Jako to tričko pod tím teda je úplně že strašný.
Ty vole, to je asi až moc. To je asi až moc velký, počkej. Schválně se jdu podívat, jak v tom vypadám. Jako zatím si v tom přijdu takový tlouštík, ale když tak to vrátíme a koupím si M-ko. Takže se jdu podívat, jak vypadám. Tak jo. Přijde mi, že jsem tam strašně jako tlustej. A myslím si, že mi je prostě velká. Já nevím kam, no. Hele, ještě takhle. Nejspíš tuhle asi vrátím a koupím si M-ko, protože ono prostě na rukávě je jako dlouhá, ale jinak jako hodně v pohodě, podle mě. Ještě k tomu zkusím jiný džíny, protože ty modrý jsou takový, ty šedý by mohly být možná lepší. A zkusím k tomu nějak ty boty a uvidíme, jak to dopadne. Jinak se mi kámo strašně líbí, ale prostě přijdu se jak, kámo, jak kdybych měl tak o 10 kg víc, ty vole. Není jako těžká, to ne, ale prostě, kámo, nevím, prostě si v tom přijdu strašně jako takovej, nevím, uvidíme. Tak jo, teď už jsem docela nějakou dobu nevlogoval a chci vám něco říct. Byl jsem zase v té knihovně, o který už jsem v tomhle vlogu říkal, a stříhal jsem tam to video o běhání a dodělal jsem ho, teď tam podle nějakých 60 zhlédnutí, což teda není úplně ideál. Čekal jsem o trošku víc, ale udělal jsem jeden short, ten už jsem teda nedělal tam, ten už jsem dělal tady doma. A tam mám asi 500 zhlédnutí, takže to je super, to je mega super. Ale musím vám něco říct, vlastně na Davidský, na tom velkém kruháči, je Maka Maka. Pokud neznáte Maka Maka, je to bubble tea a jako je to celkem v pohodě. A já jsem se tam koupil, v ten den, když jsem šel do té knihovny. Protože jsem nějak chtěl zkusit, jestli když budu něco jakoby pít, něco jako sladkýho, nebo prostě to, jestli mi to pomůže se soustředit. A ono to asi fakt pomohlo, protože jsem stříhal asi 3 hodiny v kuse a ten čas mi strašně rychle utek. Ani jsem nekoukal na čas, což se mi teda v životě nikdy předtím nestalo. Vždycky jsem koukal na čas a vždycky se to posouvalo po 10 minutách, po 5 minutách. Teď jsem prostě 3 hodiny byl fokuslej jenom a jenom na to a jel jsem bomby, takže jsem jako sestříhal více jak půlku toho videa tam za ty 3 hodiny. Určitě se na to video můžete jít podívat, tady někde ho máte v kartě. A bohužel nám přijde nejspíš v tomhle vlogu ještě i třetí balíček, měl přijít zítra nebo pozítří. A budou to boty a brejle, tak se na ně můžete těšit, ale bojím se, že v příštím měsíčním vlogu už asi nebudu moc nic objednávat, takže to bude celkem nuda, ale uvidíme, jak to celý bude. Ještě věc, kterou vám tady chci říct, tak je to, že jsem se rozhodl už konečně dostříhat tu Itálii, takže po prázdninách vlastně půjdu zase do té knihovny a tam asi za 2 dny to dokážu nějak dostříhat, takže na to se těším. A ještě vám chci říct, že o prázdninách pojedeme do Vídně a z toho taky budu dělat vlog, nebo budu se snažit z toho dělat vlog. Takže se na to můžete rozhodně těšit. A tak, takže to je asi všechno, co vám chci říct do tohohle vlogu. Mám tady příšerný bordel, ale tak to nevadí. Já teď půjdu hledat místa, který chci navštívit, nebo chcem navštívit v té Vídni. A tak, takže jdeme na to. Tak jo, teď jsem to tak nějak jenom rychle prostě za nějakých 15 minut udělal. Jo, máme tady vybraný nějaký místa ve Vídni, je to všechno tak nějak v centru, takže nemusíme jezdit nikam mimo. Tady vlastně můžete vidět tady to centrum vlastně celý tý Vídně a jak jsou v tom všechny ty zajímavé věci. Ano, samozřejmě půjdeme do Prátru, což je takový zábavní park. Ten si tam taky rovnou jdu uložit, ať to máme. A vypadá to zatím hezky. Vybral jsem tam nějaký místa, které by se mi mohly líbit. Ještě to nějak zkonzultuju s mojí mamkou. A tak, je škoda, že do té Vídně jedeme takhle jako na podzimní prázdniny, protože tam u toho jedné budovy, nevím, co to přesně je,
tak je taková bruslící dráha a to bych strašně chtěl zažít. Takže to možná někdy příště, ale tak ještě to tady nějak projedu tu mapu a uvidíme, no, jako těším se tam. Bude to super na focení, když jsme u toho focení, byl jsem teď v neděli fotit, takže tady máte fotky, které jsem vyfotil. Pokud chcete vidět úplně všechny fotky, co jsem vyfotil a jsou nějaký hezký, jsou u mě na mém Instagramu, na mém fotoúčtu, který máte určitě dole v popisku, pokud na to nezapomenu. Takže tak, takže tam budu moc fotit, na to se mega těším. To bude, budou z toho snad hezký fotky. No a já se jdu asi učit, pak si nějak projedu videa, nějaký plán, jak to budu vydávat, jak to všechno stíhat. A pak se asi pojedu zajezdit formule. Let's go, protože mě to poslední dobou fakt baví. Tak jo, vidíme se u dalšího vstupu. Čau. Ach jo. Já to nebudu komentovat. Prostě to byl osud, abych si to koupil. Mega osud, protože ty boty, co v tom jsou, už byly jenom jedny na skladě v mý velikosti. A na ty brýle byla sleva, takže mi nemůžete říct, že tam na mě nečekali. Máme tady už třetí unboxing za tenhle ten, jak to říct, za tenhle ten měsíc. Takže příští měsíc můžete čekat, že mi nic nepřijde asi. Protože musím začít fakt šetřit, protože je tohle hrozný. Přišlo mi to v jiném balíčku, jo? Přišlo mi to v krabici, protože jsou to boty. A jdeme se otevřít. Zajímavý. Tak jo. Tak, nebudu ještě koukat na ty boty, nejdřív tady máme brejle, nevím proč jsou otevřený, ok, a máme je here, můžeme si je teda otevřít, wow, ok, tady v tom nic není, ok, no ok, to vypadá docela zajímavě, uvidíme jaký budou. Ok, vypadají zajímavě. Dostali jsme i tady, koukám, pytlíček. A tohle tam ještě nechám. Ok, nevím, jaký jsou. Jdu se podívat. Jakož tam je tam ten štítek, nebo ta etiketa. Ale jdu se podívat, jak to vypadá s tou bundou, protože jsou v pohodě ty brýle. Čekal jsem je teda o dost větší, jsou takový malý ty rámy. Jako takhle, budu se na ně muset určitě zvyknout, ale jsou super jinak. Jako jsou fakt hezký, vzhledově i celkově se mi jako líbí. Takže tohle byla docela dobrá koupě, ale to já říkám ovšem. A je tady takový strašný horko, že se musím sunat tu hudu, protože... Ah. Tak, a teď jdeme na tu podstatnější část. A to jsou ty boty, na to se mega těším. Jo, tady máme fakturu. To už jsem... zaplatil a ty vole, to jsou extrémně obří boty, to mi kecali, ne? Však vypadají úplně jako lože, teď koukejte na to. Ty vole, kde se do toho dostanu? Ty vole, no to jsou obří boty. Jako já mám rád velký boty, mně se to jako líbí, ještě v takovémhle stylu. Ale tohle je extrém. Jinak jsou teda fakt hezký, ale jsou obří. To nejsou, no 43. Tak to je crazy. No počkej, tak... já si jdu zkusit. Vidíme, jaký budou. No, takže... OK. Tak to vypadá. Na těch nohách nejsou tak velký a i se v nich cítím dost zajímavě. Jo, ale jsou jako, vypadají dost dobře. Že zase si jdu zkusit outfit. Jako jsou pohodlný, ale cítím jako, že bych mohl mít i větší teda. Upřímně nevím, jestli je nevrátit nebo to, ale jako cítím se v nich dobře. A jsou strašně pohodlný, jak mají velkou podrážku. Nevím, ale přijím si v nich, kdybych měl úplně prťavý nožičky. Jakože ze začátku vypadaly obří. Ještě i ten široký určitě dělají, že jsou obří. A teď jsou úplně takový pidi. Nevím, uvidím, ještě budu chvíli nosit, oni se trošku roztáhnout. A uvidíme, ale ty brýle si určitě nechám, ty jsou mega dobrý. A s těma botama, když tak je vyměním za větší číslo,
Což je taky trochu problém, protože když tohle byla poslední velikost a toto jakoby restocknuli, takže abych chytil ty větší, tak to bude docela problém. Ale hele, uvidím, budu v nich chvíli chodit. Tohle ještě asi nebude úplně všechno z vlogu, ale doufám, že jste si zatím užili všechny moje opening věci, takže vidíme se. Tak jo, už jsem, máme 31. října a máme tady, vlastně jsem včera přijel z Vídně a můžete slyšet, že mám trošku rýmičku. Jdu vám ukázat, co jsem tam koupil a tak i mi teď trošku slzí oči. Tak jo, začneme a jo, asi vím, čím začneme. Koupil jsem si tam tašku, takovou vlastně, když to, já teda tady budu trošku zasahovat, ale že si ji prostě dáte takhle přes to, protože se mi tyhle ty tašky dost líbí. A dokonce jsem si všiml i, že tady je takováhle něco, nevím. A paní nám k tomu dala kabel, což jsem si říkal, what the fuck. Ale ještě uvidím, jak to funguje. Vlastně má to tři kapsy, jo. Vlastně tady oddělat tohle, tady máte dvě, jednu takovou fakt hodně velkou, jednu menší. No a potom tady máte malou kapsičku. Ono to teda není moc vidět, ale prostě asi vidíte tři zipy. Takže tuto tu tašku jsem si tam koupil. Ta, doufám, že ji nějak využiju, je docela hezká. Ale samozřejmě je z nějaký Číny nebo něčeho. Takže to je jedna z těch věcí. Máme dohromady, máme čtyři věci. Tak jo, potom tady máme dva kousky oblečení. Jsou to obě dvě mikiny, které jsem si někde koupil. Myslím, že tato, kterou teď vidíte, je z HM a ta druhá z New Yorku. A hodně se mi líbily, tak jsem si je koupil. Tak jo, jedna je prostě basically hnědá. Jo, ono teda není moc vidět. Snad to takhle bude vidět líp. Prostě hnědá mikina. Dost se mi líbila, protože v poslední době se mi dost začala líbit hnědá a celkově takovýhle barvy jako hnědá a zelená. A proto i ta další mikina je zelená. Ta druhá se mi teda líbí asi, já nevím, no, tahle je prostě basic, je prostě jenom hnědá, jo, klasická hnědá mikina. Ale tam ta je i jako trošku potištěná a přijde mi to jako hrozně hezká, jako barva, hrozně hezká mikina. Takže tohle je ta první. A tohle je ta druhá. Je to krásná zelená mikina. Takovýmhle potiskem, jo, strašně mi to připomíná. Jestli znáte Tadeáše, já ho strašně rád sleduju, je to strašně skvělý influencer. A strašně ocením za to, že má značku. Tak mi to trošku připomíná design Yes You Can. Mikiny, takový zelený, tady máte nějakou fotku. A strašně se mi líbila, tak jsem si ji prostě koupil a jsem s ní strašně rád. Ještě na ní teda mám cedulky, ale to nevadí. A budu ji teď nosit a je úplně taková příjemná a strašně super jako to, takže to se mi líbí. A teď tady máme jednu věc, jednu poslední věc a tu vám teda musím ukázat, protože to vypadá dost zajímavě. Koupil jsem si chai tea. Byli jsme vlastně na takovém trhu a vlastně já jsem to dost vymanifestoval, protože když jsme jel autobusem na ten trh, tak jsem si říkal, tyjo, docela bych si koupil, jako až budu v Česku, tak abych si koupil takovýhle jako balení toho chai tea, protože to chci strašně vyzkoušet. A taky jsem to viděl u Tadeáše, já to mám strašně rád. Jeho content je prostě skvělý a mám rád jeho měsíční vlogy, které jsou dost inspirovaný, kterýma jsem se inspiroval při dělání těhle trošku, ale chtěl jsem to vyzkoušet, je to vlastně takový jakože jako koření a má to chutnout jako čaj, nevím úplně co od toho čekat, takže si uděláme menší taste test, jdeme na to. Tak jo, už jsme tady a jdu si to teda udělat, takže máme tady ten čaj tý. A jdeme na to. Ještě teda nevím, do čeho to dám, protože tady to je prej 18 gramů a má to jít na 180 gramů mlíka. Což nevím, no. Uvidíme, jaký to bude. Jsem na to zvědavý, ale říkám si, že to je docela dost, že vlastně na 10 gramů připadá 1 gram tohodle, na 10 gramů mlíka připadá 1 gram tohodle. Přijde mi to docela dost, ale
Hele, uvidíme. Prostě jdu si odměřit, kolik mlíka to vlastně je. Tak jo, mám tady svůj oblíbený hrneček. Doufám, že to je 180. Ale mohlo by být asi ne. Já nevím. Já se omlouvám, já jsem moc špatný. Jo. A teď ještě bude problém, že nemáme mlíko, ne? To by byl hodně velký fail. Takže jenom taková rychlá vsuvka. To mlíko není, takže asi se tohodle, ochutnávky tohodle dočkáte až v příštím měsíčním vlogu. Takže určitě sledujte, dejte odběr, like a zvoneček. A já se s váma pro tenhle dost divně zajímavý a nezajímavý měsíční vlog loučím, takže doufám, že se vám líbil. Pokud chcete víc takovýhle vlogů, dejte like, odběr, zvoneček, však to znáte, když už mě sledujete. A klidně napište nějaký hezký koment, jestli se vám chce, ale chápu, že asi spíš ne. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se vidíme. Čau čau. Jo a taky prosím vás mi napište, jestli chcete vlog z Vídně, protože jsem tam nevlogoval skoro vůbec. A jestli chcete zase klasický povídání, co jsme tam dělali a fotky a klasický, no vlastně klasický vlog, ne vlog, takže napište, jestli ho chcete. Mějte se. Čau čau.